Tomášu, můžu se tě zeptat, proč vypadáš trochu jako já? No, správná otázka je, co mám s čelistí, podle mě. Já jako, nevím. Jo, ale v pořádku. Hele, já trošku zacouvám do tebe, jako... řekni, až uvidíš něco děsivého. Ježišmarja. Ježišmarja. Honzo, vítej v metrostanici. Ano, Tomáš to dneska vzal a budeme hrát metro simulátor. Jedeme v úplně normálním metru, který rozhodně není strašidelný. Lidi vlastně jako to nevědí moc, jo, ale já mám vlastně takový ten kanál, který natáčí ty videa, jakoby třeba Linkace, Směr Háje. Jo, a jedeš a natáčíš vlastně ty jednotlivý zastávky. Takový jako šotouš prostě. Šotouš jako. Prostě. Hele, tady si můžeš přečíst, jak fungují nějaký základní věci. Jasně. Takže, tahle hra je o tom, že hledáš anomálie. Není to v textech, jo? Takže okay. Když se budeš koukat na plakáty a uvidíš tam nějaký text, tak v tom to nehledej. Jasně. Reportuje se to tak, že takhle přijdeš k něčemu, ale levým tlačítkem... No, my musíme projít tou stanicí, tak já ti to... No, tak v pohodě, chápu, prosím. Hele, jdeme tady, jo? Jdeme tady na stanici, tak. A tvým cílem je... Jasně. Zapamatovat si co nejlíp tu stanici, jo? Jasně. Potom nastoupíme a pojedeme dál. Vystoupíme na stanici, která bude zdánlivě vypadat stejně, ale dost pravděpodobně na ní bude něco jinak. Ale nemusí. Pokud tady něco bude jinak, přijdeš Jasně. a zakřížkuješ to, jo? A musíme to označit a sedneme si do vlaku, respektive do vozu, metra a pojedeme dál. Pokud tady žádná anomálie nebude a my si budeme myslet, že to je úplně tak, jak to má být, tak vylezeme z metra. Cílem je dostat se ven. OK? To je dobrý. Zapamatoval jsi to nebo ne? Já zapamatoval. Jo? Jsi si jistý, že si to pamatuješ dostatečně dobře? Ježišmarja, samozřejmě. Nechceš si to prohlídnout ještě jednou třeba jako? Nemůžu volat? Volám. To když zavoláš interkom a můžeme poslouchat elevator music. Aha. OK, a kdy přijede to metro? Za jak dlouho jede? Můžu spadnout do metra? Ne. Ne, myslím si, že to nefunguje. Slyšíme tady jenom takový šum. No a jako když jsme teda jako si zapamatovali všechno? Jsi si jistý, že jo? Podíval ses na ty plakáty, v jakým jsou pořadí třeba. Jo? Ježišmarja. Jak vypadají ty lidi na nich? Všechno si pamatuješ správně. Všechno si pamatuju. Dobře, já se radši ptám. Já se radši ptám. Vím, co se kde děje. Přesně víš, co kde je, jo? Tak já jsem zvědavý, až budeš hledat ty anomálie, jo? No a tak... si třeba, kde je sever a jih hlavně a takovýhle věci, to taky. A to není pomoct. V textu. No, ale co když jakoby se přehodějí celý ty cedulky? Jo, no tak to jo, to se budu pamatovat. No, aha, jednoduchý. No. Jo, tak jo. Hele, když je to jednoduchý, tak je to jednoduchý. No a tak kde je to metro naše, na který čekáme? Jo. Co? Ty musíš jít zpátky do toho exitu. Jo. Jasně, no, protože teď tady nic nebylo špatně. No, jo, dobrý. Já jsem se divil, proč to nefunguje. Nebude. Tak jo, Oxford Square, stanice 1. Oxford Square. Můžeme si jako rozdělit ty plakáty, kdo se bude pamatovat co? Já jsem za to, že se budu pamatovat tady tu korejskou paní. Z nějakého důvodu jen tak, nebudu vysvětlovat proč. Jo? Dobře. Levým tlačítkem označuješ, pokud jakoby ses rozhodl, že to není to, co je špatně, tak to zase levým tlačítkem dáš pryč. Jo, důležitý, jakoby stačí, když to označí aspoň jeden z nás. Takže počkej, ale... že tam to byl jenom tutoriál. Ne, to bylo jakoby zapamatuj si stanici a teď už jedem na ostro, jo? No, takhle. Takže teď se tady rozlížej a hledej tu anomálii. Jsi říkal, že jsi všechno zapamatoval, takže to bylo jako chvíru. Aaaaaah! Co se ti stalo? Vyskočil na mě stalker? No a utek si mu, nebo tě zabil? Ne, zabil mě. Aha. Tak to je dobrý, protože já mu teď musím utíct a musím ho označit. A musím nastoupit zpátky. Jak jako ho musíš označit? No on je ta anomálie, předtím tady nebyl. No to nebyl. Kde je? No za tebou. Přímo za tebou teď. Přímo za tebou je. No a teď já ho musím nějak označit. Proč je taková Ale já tma? Ho v týtmě vůbec ho nevidím v týtmě. To bylo hodně rychlý, jakože na nás vyskočil na první stanici, to jsem nečekal, jako. A jako ty ho musíš zakřížkovat a jet pryč. Já ho musím zakřížkovat, že on je anomálie, no. A do té doby jako neodjede pryč. No, ne? Dokud já ho nezakřížkuju, tak kdybych se teď rozjel, tak jsem to podělal, protože jsem neoznačil anomálii, takže já ji musím označit. No tak jdeš, tak mu jdi naproti. Já ho ale vůbec nevidím. Já ho slyším, teď je blízko. Já ho slyším taky. Teď je blízko. Ha, on nemůže dovnitř, takže... Jo, on nemůže dovnitř. Mm-mm. Ale já potřebuji, aby přišel dostatečně ke mně. No, neměl by. No tak ho nalákej.
Běháš rychleji, chceš on nebo ne? Pojď ke mně, vole! A tak běž za ním! Nevadá se tady zvýšit gama, vole, nebo něco? Kde je? Ah! Jo, to je on. To byl on. Oh my god! Wow! Jo, tak umřeli jsme v první stanici. Tomáši, díky moc, že jsi mi ukázal prostě jakoby tady tu... Ah! Ježišmarja, fuj! Teď se slekl mě ještě ke všem. Jo. Do you remember? September! Tentokrát nebude v první stanici Anomálie Stalker, jako bylo by to dobrý. Já když jsem to hrál s Jirkou, nebo s, já když jsem to hrál s Anonem, tak jakoby se nám to stalo třeba až v pátý stanici. Jo, tak to bylo rychlý. Tady jsem já v koši, podle mě. Jo, to je Anomálie. Takže si myslím, že tohle bude Anomálie určitě. A nahoře někdo křičel. Jo? Nahoře někdo křičel. Hele, tak můžeme to jít průbnout, můžeme se jít podívat, víš co? Nikdy nevíš. Ale bylo by dobrý, aby aspoň jeden z nás přežil, jako bylo by to parádní. To je jasný. Jako já si myslím, že tím, že jsou nohy v koši, tak už tady nic dalšího nebude. Ale pro jistotu se můžeme podívat. Je to pro tebe další šance zapamatovat si tuto stanici. Přijeme to stejný. Hele, tady je to stejný už, no. Oka, tak jdeme. Tím pádem takže to prostě koš. Jako je to v pohodě. Teď, no, kdyby to bylo v pohodě, tak vystoupíme z metra, to ještě nemůžeme. Jsou tady jakoby ostatky lidské v koši, takže no, my jedeme na další stanici. No ne, za mě to je v pohodě. Seš tady? Do you remember? Na. Tak, teď schválně. A jak teď zjistíme, že... No, buď přijedeme do stanice 2, nebo jsme skončili. A jak zjistíme, že jsme skončili? Je to dobrý. Stanice 2. Byla to Anomálie. Pořádku. Jdeme dál, kámo. Jdeme dál. Oxford Square. Fakt to sleduju, jo? Někdy to můžou být i maličkosti, jako zdánlivě, že je přehozený koš o kousek, nebo cokoliv, jako. Nebo posunutá tabule třeba, nebo no to mi, cokoliv. To mi přijde, že ten koš je jako otočený. Ne fakt, ale. Jako chce se mi říct, že jsme ve stanici 2, dost pravděpodobně tady ještě takovýhle jako číky věci nebudou, ale vzhledem tomu, že jsme v jedničce dostali Stalkera, tak jako, no. Dobře. Tak. Hledej šmudlu. Tohle je tohle na automaty, ne? Díra! Nevlez do ní! Tahle díra tady nebyla. Tak jo. Tak označ díru a jdi do vlaku. Označil jsem díru a odcházím zpátky, jo, protože tak jo. Myslím si, že tahle díra tady nebyla. Tam je nejhorší, že ty ji nevidíš dopředu, ty se prostě propadneš. Takže já tě teď spektejtím a jakoby dvě kola čekám, takže teď to musíš dvě kola zvládnout dvě sám. Dvě kola? Jo, než se respavnu. Tak jo, reportnul jsem Anomálii. Věřím ti, když tak, hele, budu tvůj guide prostě v tom. Budu tvůj upřímný průvodce, kámo, budu Jarek Rubeš tvůj. Upřímný metro průvodce, to jsem moc rád. Budeš můj Honza Mikulka, když já budu tvůj Jarek Rubeš. Tak jo. Tak. Kdybych něco viděl, tak ti to zahlásím, ale možná až za chvíli, nechám tě, když tak se trápit. Chvíli. Ať je to zajímavější. Okay. Jo. Nechci si pustit elevator music, ne, tak jako... Nechci. Aby se ti dobře chodilo. Tady ten plakát. Ale nejsem si jistý. Ne, já si myslím, že ne. Ale běž, uvidíš. Jo, ten... Zapamatoval jsi to dobře. Jo, kámo, pamatuju si to dobře. Plakát, který je na každý stanici. Jo, ale tenhle je určitě jinak. Občas se třeba stane, že ta změna může být i jako za těma turniketama nebo tak, jo. Takže kdybys tady nic neviděl, tak se tomu nediv. Jako můj musel... Aha, no tak já už to vidím, vidíš to. Nebylo to kafe? Ne? No, oni jsou, všechny ty tři plakáty, na který teď koukáš, jsou přehozený. Jo, takže mám na takže všechny. Takže stačí jeden podle mě označit. Jo? No, jo, to je, jakoby je přehozený. Nebo já respektive takhle, pro jistotu, já si myslím, že to kafe bylo nalevo, ale možná pro jistotu jsem měl označit ten Zen Garden, ale uvidíš. Já si myslím, že to je špatně. Já si myslím, že jsou zpřeházený všechny tři, ale kdyby byly přehozený jenom dva, a ty si označil to kafe, tak by mohl být lehký problém. Ale zjistíme. Jestli to bude v pohodě, tak já se respavnu na další stanici. Toto zjistíme, reportuju Anomálii. Jako takhle, důležité je, že jsem nějakou Anomálii reportnul, podle mě by ti ta hra neměla... Ha, ježišmar, já jsem se tě lek do pršic. Ale mi už se sleká, že je tady Slenderman nějaký, vole. Já jsem si myslel, že mi tady něco teď jde, jakoby... Tak jo. Takhle, tohle je, kámo, moje představa jakoby londýnskýho metra, takhle podle mě... Jakože přijde vysoký... Přijde vysoký týpek a zabije tě prostě. Já jsem do toho nechtěl tahat jakoby barvy. Ale... já jsem nic takový, já jsem řekl vysoký týpek. Ale Slenderman... Já o barvách týpku jsem nic neříkal. Víme, jak vypadá Slenderman. Tady nic tak. Není.
No, a už jsi to prohlídl. Yeah. A dveře. No, tak neklikni. Rychle, jdeme. Někdo půjde, nebo co se děje? No, z těch dveří vyjde ten stalker. Tak rychle jdeme pryč. Jo, takhle. Pokračuj, nezastavuj se, vůbec se nezastavuj. Dobrý, tak anomálii máme, jedeme na další. Označ to. To byla chyba, kterou jsem udělal, když jsem to hrál poprvé, tuhle tu hru. Jakože si do těch dveří chtěl vstoupit, já taky když vidím. No, chtěl jsem se podívat, jakoby, jestli se tam dá třeba odejít nějak. To nejde. Reportnul jsi to? Ne, ty jsi to reportnul. No a ty můžeš dát ten interkom. To mě to nešlo. Aha, to dobrý, to jdeme. A teď, stanice 3 a my, ne. Určitě, to bychom se jako vrátili zpátky, když... Podle mě, když to podíváš, tak se vrátíš, no. Jo, stanice 5. V pořádku. Jedeme dál, kámo. Tady... já jakoby nevím, proč jsou tady ty devítky na těch sloupech. Buď to je, že jako od devítky to může být v pohodě, ale může to být třeba 15 stanice, anebo jako to prostě nemá žádný význam a je to jenom jako odkaz na Harry Potter. Prostě. Že prostě jako když se postavíš sem, tak seš na stanici 9 3/4 a prostě jakoby vlezeš mezi ten vlak. Teoreticky. Jinak nevím. Hele, slečna v pořádku, to jo, to si pamatuju, to je v pohodě. To je jediný plakát, který si opravdu taky, pamatuju. Kravík taky, jako tady ty si taky pamatuju. Kravík je Retravelo. Pravo batůžek, to sedí. Refresh. Ananas. Tohle všechno vypadá dobře. Pán se tady směje. Týpek má pořád stejný tetování. Oni můžou tady, mít jenom... Kamo, tady... Tohle so dítě je třeba fakt jako děsivý, bych chtěl jenom říct. Je. To je nejděsivější plaga, to je děsivější než ten stalker. Jako. No, teď jsou přehozený jako zase, jak byly předtím. Teď jsou správně, no, takže to není špatně, to není anomálie. Tak hledej. No, a teď to začne být složitější, aby ses jako nemyslel, že jakoby všude se stane nějaký bu a bude to vyřešený. Tady už to může být cokoliv. Tady už se taky může stát, že třeba ty musíš s nějakým objektem interagovat, aby si vůbec tu anomálii zjistil, jo? Počkej, já se jdu podívat tady ven za ty turnikety, ale vypadá to, že na těch ticket machines je všechno v pohodě, jak má být. Tady ta paní s tím baťohem je taky v pohodě. Jako takhle, samozřejmě se může stát, že tady nic nenajdem a stanice 5 bude v pořádku a budeme moc vystoupit, jo? No. Ale třeba taky ne. Zkus zavolat. Zníme to stejně. Nic tam neříká, jo? Ne. A musí tady něco být? No, teoreticky nemusí. Jo, není... Nejsou ty dveře jinak popsaný? Nebylo tam jako WC? Počkej. Nebylo. To WC bylo tady. Tady bylo WC, jo. Ne, tohle je stejný, to je v pohodě. Jako to můžou být i maličkosti, to může být, že teče voda z klimatizace prostě, nebo cokoliv, jakože... Musíš si to fakt dobře, důkladně prohlídnout, předtím než si jako rozhodneš, že chceš jít opravdu ven, jo. Já to chápu. Někdy se může stát i že třeba jakoby způsob, kterým ty se díváš na stěnu, tak jakoby když se dostatečně pootočíš, tak ti třeba začne se bugovat něco a to je ta anomálie. Tak on... Pak to začne být jako složitý, ale jako musím říct, že opravdu tady nevidím nic. Tak já bych odešel prostě. Hele, zavolat se nedá. Ta paní je stejná. Jako možná tripuju, já nevím, blikaly takhle tady ty zářivky stejně? Jako blikali, ale nevím kde. Nebo tripuju. Jako jestli problikávají jen tak různě, kde se jim zrovna chce, tak to přijde, asi jako... Jo. To bude v pohodě. Hele, tady je všechno v pohodě na tom plakátě. A byl tady ten making bars, týpek? Jo, ten tam byl. Což samozřejmě, pokud jsi dobře zapamatoval, jak jsi říkal tu stanici, že jo? Zapamatoval. Tak jako by tě to nemůže překvapit. Jako tady to prostě blikají zářivky, ale ty blikaly podle mě vždycky. To je podle mě stejný všechno. Já se koukám ještě tady na ty fotky v té galerii, jestli nejsou nějak zpřeházený. A nebo ta paní si třeba nemá jinou jako jiný tričko, jo, ale přijde mi to, že se tam nic nezměnilo. Ten timetable je na stejném místě. Hele, tak já nevím, tak zkusíme odejít. Tak asi jo. Teď nás to buď to vrátí, anebo to řekne, jo, jste fakt dobrý, kluci. Tak jako je to možný. Hele, já fakt nic nevidím. Tak jdem. Zkus vít ven. Odcházím. To je asi špatně, co? Vole. Co teď? No. Co teď? Teď čistě teoreticky bychom se měli vrátit. Jo. Že tam bylo něco jinak. Takže tam něco bylo jinak a my jsme to neviděli.
Aha. Do prčic, no, tak jo. Don't you remember? Zapomněli jsme, no. Tak zapomněli jsme. Kámo, no, mě to bylo divný. Mě to bylo podezřelý, že by takhle brzo, jakoby tam žádná anomálie. Ne, stanice se jedna, ne! Ona zvrátí úplně na začátek. Jo. Do you remember? Ne. Tak interkom dobrý. Tohle je stejný. Já se jdu podívat, vole, na ty tiketáky. Duch! Označil jsi ho? Ne. Jako označím ducha? Ha, tak utíkej. Jako označím ducha? Oba. To je jedno, utíkej. On k nám když tak přijde. Jak ho označím? A pozor. Jak ho označím? Nevím, přijdem na to. Když tak musíš přežít, kámo, musíš když tak přežít. Já ho slyším. Jo, tady je stín. Já vidím ten stín, vole. Kde je? Vidíš ho? No ve stínu. Vylez ven. Pojď ke mně. Označil jsi ho? Podle mě jo. Že já když ho označím, tak já to musím zmáčknout. Jo. Podle mě jsme ve stanici 2, ano. Nice. Kámo, tak konečně breaknuli jsme loop, prostě, jsme venku. OK. To je dobrý. To je dobrý začátek. Tak. Pouštím rádio. Tak to byla bolest. To byla velká bolest. Ale jako jo. Objevili jsme ho. To je důležitý. Tak, hudba jede, všechno je v pořádku. Zkoušíš volat? OK, plagát. Plagát? Který? Alimente. Jo, alimenty jsou přehozený, dobrý. Easy, kámo. Easy kolo. Pojďme. Hele, já se podívat ještě tady na ty. Jo, oni jsou takhle offsetnutý, tak to asi nebyl rozdíl. A nebo jakoby pak třeba se jako posunou nějak, ale jinak než jsem si myslel. Je to možný, může se to stát. Jo, tak ty musíš zavolat podle mě, protože jsi to označil. Volám. Dobrý. Nice. Jedeme. OK, dostali jsme se do stanice číslo 3. A teď jenom, ne. Ne, přesně. Jsme nedojeli do stanice ZOO, vole, ještě ke všemu. Ale zase by bylo jednoduchý poznat tu anomálii, protože by tam byli prostě feťáci. Tak jo. Pouštím. To je prostě jako podle mě povinnost. Nemáš to plněný pozadí? Ne, vole. Ne? Jestli si něco pamatuju, tak je to tenhle plakát, vole. Dobře. Tak. Tady mi to přijde v pohodě, takže pokud nenajdem něco nahoře, tak se vrátíme, ale myslím si, že tady je to dobrý. Nikdo nezvedá. Měříš jakoby tělem mezeru, ano. Mezi těma... A, co bylo? A, dveře. Stín, zdrej! Proč je tma? No, ty jsi umřel možná, ne? Ne. A běžíš zpátky? Jo. A co jsi teda označil? Cvakly dveře, ne? Tu tmu? No, podle mě cvakly dveře, já jsem označil dveře. No tak jestli... Tak... A ty seš kde? No já jsem ve vlaku. Nejseš? My se nevidíme. Jo, my se nevidíme. Tak mám odoznačit a odjedeš? Ne, ono stačí, když to zmáčkne ten, kdo to... Ale já mám označenou tmu. To nevadí. Když tak. To zmáčknu já, tak se budu počítat dveře. Tak označ. Tak zkusíme. Ha? Ha, jo, vidím dobrý, tě. Dobrý. Jo, nice, jsme tady. V klidu. Cvakly dveře, vrzly v pantu, přišla banda. Family friendly kanál. Bell arriving in. Tak. Oxford Square. Okay, paní je stejná. 100%. Tady není žádná mailka. Ha, já to vidím. A? Trubka je červená, ne žlutá. Trubka je červená, jdem pryč. Easyčko. MLG. Teď tam nic nebude, ti říkám, teď už bude čisto. V
Věřím tomu. Já si myslím, že čistá stanice bude třeba v level 12, podle mě, nebo něco takovýho, ale já se nevěřím, že v 5 to bude. Oxford Square. Oxford Square. Paní stejná. Dobrý, pouštím rádio. Galerie stejná. A! Galerie glitchla. Galerie glitchuje, jdem dál. Jo, když se postaví, co to tam ukazuje, vole? Jo. To je děsivý lehce, ty klauny. Jo, nějaký klauny. Pojď to zreportovat. Dobrý, reportuju. Nice. Jednoduchý. Nice, kámo. Kámo, jsme nejlepší v téhle hře. Nejlepší, ti říkám. Před 5 minutama, kámo, my jsme fakt strašně... Nemůžeme tím dojít, kámo, nemůžeme projít ani jednu stanici. A se absolutně nejdál. Absolutní banger, kámo, nejdál prostě, nejlepší hledači. My jsme, jak se jmenoval ten pořad, vole, kde předstírali, že hledají takový ty... konspirační teorie a tak. Hodina pravdy. Nemyslím Jesseho Venturu. Hodina pravdy. To byl to takový ten pořad o té advokátní firmě, jak dávali ty skryté kamery a tak, německý podle mě. Byl tam takový ten advokát s tím zatočeným knírem, co vypadal jak Hercule Poirot, vole. Pamatuješ si to? Ne. Neviděl jsi to nikdy? To dávali na Nově vždycky ráno. A, co to bylo? Cvakli dveře. Který? Já nevím. Tamhle ty. Za tebou? Jdeme. Odcházíme. Jo, otevřeli se, kámo, z nich vyjde týpeček. Odcházíme. Mám ho nabejtit. Odcházíme. Já se chci podívat do těch dveří. Já odcházím, kámo. Já tě nechávám a odjíždím. A, já ho slyším. Tak pojď. Jo, jdu. Mačkám tlačítko, jo? Nemůžeš, počkej, ještě nejsem ve vlaku, vole. Mačkám tlačítko za 3, 2, 1. Můžem. Nevím, přijde mi to slabácký, kámo, že jsi nepočkal, až vyjdeme a pak jakoby se neodešel teprve. Kámo, já tady... Přijde tě navštívit a ty nezdvořile prostě odejdeš hned. Já jedu až do čistý stanice. Až do čista. Dobře. Pořád. Já ti, kámo, říkám, že jednou nezapnem to rádio a bude to anomalie. Já ho prostě budu zapnout. Týpek! Týpek! Označil jsi ho? Nevím. Chceš si to zkontrolovat radši? A jak to zjistím? No, já ho nabejtím. Je tma. On tady někde bude, kde byl? On byl obrovský. Vidíš ho někde? Že já, jakoby ono stačí, když třeba vidíš jenom jeho nohu a označíš ten křížek na tu nohu. Jako je tma, já nevím, jestli vidíš tu tmu. No já ji vidím, ale tady nám... Možná to... jsem ho označil. No to se právě bojím, že jenom možná. Jako já jsem na něj kliknul. Přímo do něj si kliknul. No jo, ale v ten moment se setnil, takže já nevím. Tak to zkus. Ale jakoby jestli nás to vrátí na začátek, tak budu naštvaný. Byl bych radši, kdyby jsi byl jako jistější. No a tak, já vím, ale tak můžu teď vyjít a on mě zabije. No ale nabejtíš ho na sebe a já ho označím a pojedem. Teoreticky. Vidíš ho někde? Počkej, kde až seš? Zmizel. Tak budeme předstírat, že jsi ho označil. Pojď zavolat. Tak? Prostě. Tak jo. Zavolej týpkovi. Jestli si kliknu do něj. Já nevím, Tomáši. Jo. Jako... Kámo, tak to je aim. Uf. To je aim tohleto. A teď to zčervená a my. Yeah. Ne. To už by řeklo v Rome 1. Nice, stanice 8. Dobrý. jakmile začne hrát hudba a rozjede se toho, tak je to dobrý. Zapni rádio, prosím. Ne, ty ho zapni. Bez toho já tady nemůžu fungovat prostě. Hele, mně přijde, že tady je něco divného. Kde? Není tady to srátko uší. Ne. Ne? Je to úplně stejný, kámo, jak to bylo, jo. Ono bylo vždycky uší, to pravý. Jo, ty prostřední jsou širší a ty dvě krajní jsou uší. Nikdo hele, nezvedá. Nej, tam ten plagát je nej? Jo, tak... Ta paní je rozhodně jiná a... Jo. Nebyla záda předtím. Jestli na nás vyskočí z plagátu, tak... Nebyla záda předtím, odcházím. No hlavně měla baťoch taky a jo, vypadala, jo, měla jo. Jiný oblečení. Volám. Jedeme, pojď. Du. Stanice 9, tady jde do tuhýho. Devítka. Já si myslím, že devítka už je taková hrana, že teoreticky už by tady třeba mohlo být všechno v pohodě, ale nemyslím si, že to bude tak jednoduchý. Podle mě fakt bude muset dojít dál. Ale jdu nahoru se podívat. Zkus neumřít hlavně. Proč? Tak, jakoby jednodušejce to dělá ve dvou, bych chtěl říct, že jo, jenom.
Jo, teď se, kámo, já jsem se teď tak strašně lek, že na mě něco vyskočilo a to byl ty. Co to? Co je? Týpek! Utíkej! A já jsem na něj neklik. To nevadí. To vadí, ne? On, no počkej, tak on přijde za náma, ne? Já nevím. Kde seš? No, šel jsem do vlaku. Jo, dobrý, tak ty když tak přežiješ, já zkusím jít k němu. Já jsem na něj kliknul, jdu, utíkám, kliknul jsem na něj. Pojď. Utíkám. Pojď. Jo, dobrý. Jdu zavolat, seš ve vlaku? Jo, jsem. Já tě nevidím, nevadí. Dobrý. Jedu. Volej. Nice. Jo. Kámo, já jsem přišel, a ona jak je tma a vidíš jenom fakt třeba na metr, tak musíš přijít až úplně těsně k němu, aby se ti ukázal. Jo. Ty krása, tak teď. Nice, stanice 10, kámo, my se tak jo, dobrý v týře. Let's go. Oxford Square. Bomba. A? Paní je jinak. Tak já jdu a, jo, označ to, Ade, pojď. Jedem. Tak ta by na nás vyskočila z plakátu jak svině. Myslíš? No to si piš, vole. Já jsem ani nešel ven, já jsem jí označil, normálně jsem jí quickscopenul jako z vlaku. Okay. 360 no scope prostě. Nice, stanice 11. Teď už se nás to bude fakt snažit jako sundat, podle mě, aby jsme nedošli. Takže musíš fakt dávat bacha. A nebo to už bude čistý. No, ano, samozřejmě ta situace může nastat. Ale vždycky, jako bych, dal bych tomu maximum, než odejdem, pro jistotu. Tady se někdo směje? Kde? Zprava jsem doslyšel. Co, není to telefon? Jako teoreticky to může být, že je na záchodě, no. Jo, jdeme, odcházíme, i hned. Okamžitě běž pryč, kámo. Nezastavuj se vůbec. Tak, jako kdyby ti šlo o život, což no, jako mě jde o život. A já už chci normálně vystoupit z toho metra. Já už bych tak, tohle je prostě klasický jako Londýn Metro Experience, no, prostě nedá se nic dělat. Že prostě jezdíš na stanici do té doby, dokud to nevypadá safe. No, přesně. A vystoupíš jakoby až když si připadá, že jsi v dobrém neighborhoodu. 512. Tady to vypadá dobře zatím. Jo, tady. Posunul se timetable. Jedem. Jo? Tak jo. Volám. To bylo takhle jednoduchý? Jo. Ani jsem nevystoupil. Jo? Nice. Easy, vole. Teď dáváme. Teď budeme ale třeba ve 14, ne? Nebo kolik? No. 13. No, vole. 13. Teď už by to chtělo to nepodělat, já bych to chtěl aspoň jednou dohrát v tom videu. Prosím. Okej. Okay. Tady to vypadá čistě. Dobrý. Hudba, všechno v pořádku. Vypadá clean. Mr. Proper čistí čistě. Nikdo to nezved? Stejný, nevím, jako jenom jsem to otevřel a... Dobrý. V pořádku. Jo, ticket machine jsou furt stejně rozházený. Jo, teď podle mě už může nastat ta chvíle, kdy to bude v pohodě. Jo. Ale chtěl bych si být fakt jako jistý, než jakoby identický. Ve 13 odejdem a prostě to celý zahodíme. Jo. Co myslíš? Vypadá to čistě. Zatím to vypadá dobře, viď? Zatím to vypadá poměrně dobře. Že by to teoreticky mohlo být dobrý. Ale, jako projdi si to třeba ještě jednou, dvakrát. Víš jak, neriskuj. Tam ten koš je stejný? Nikdo nezvedá, který koš? Tady ten. Jo, ten je. Ještě to prohlídnem dole. Že to fakt může být, že nám unikla nějaká jako maličkost, nějaká kravina prostě. A zahodíme to celý. Tady to hraje stejně, tady nic nevidím. Tohle přijde stejně. Tohle jsme čistý. Trubka je stejná, timetable je stejně. Tady je to v pohodě. Že já furt jako přemýšlím, co byla ta anomálie, za kterou nás to prostě třikrát jako v podstatě vyhodilo. Myslím, že to byla ta elevator music. A možná ne. Možná ne, no. Není tady jiný nápis třeba nebo něco někde ještě? Jakože, že by byl třeba offsetnutý, posunutý, nebo...
Tady nějaký hůčení. Tady je taky hůčení. To je asi v pohodě, to je podle mě vždycky. No. Jako, jestli si myslíš, že jsme to nepodcenili. Jako, nevidím tady nic. Pokud si myslíš, že jsme to nepodcenili, tak se teď, jakoby teď bude hodina pravdy, vole. Tak mám to zkusit? Jakoby, buď to jsme to celý zahodili, anebo jsme vyhráli. Teď nebo nikdy. Prosím, ať to není červený. Ne! Ne! Kámo, podle mě jsme byli třeba jednu nebo dvě stanice od konce. Ach jo. Ty vole! Já jsem fakt, jako teď jsem tomu fakt věřil, že jsme prostě už jako... Kámo, ne! Jsem fakt věřil tomu, že jsme prostě jako v cíli. Co to bylo? A nejhorší je, kámo, my jsme, víš, co jsme měli udělat? A! My jsme retardovaní. Co jsme měli udělat? Ty si do toho mohl vlíst a nechat se zabít. A my bychom zjistili, že tam anomálie je a já jsem ji mohl když tak hledat. Jo, no co jsi mohl? Ty vole! No nic, tak tohle z toho jsou dva myslitelé, Honza a Tomáš. Díky moc a u dalších anomálií a hledání záhad. Čau. Čau.